Já myslím, že tak, jak jsme nechtěli, tak jsme trošku do toho sice utkání stoupili tím, že Merkas tam měl první zakončení vlastně, takže nějakou první střelu na bránu, ale myslím si, že potom jsme měli takovou pasáž, kde bylo vidět, že jsme trošičku bázliví a že v některých pasážích vlastně ztrácíme zbytečně balony. Nicméně v tu chvíli jsme si ještě v té obrané fázi počínali dobře a je jenom škoda, že zase obě dvě standardní situace vlastně předcházely zase naše zbytečné ztráty, kde jsme to nejdřív ztratili vlastně na levé straně, byl z toho Rocha gól a vlastně pak, když se nadechneme, máme šanci, kterou neproměníme, tak vlastně potom ze standardky dostaneme druhý gól. Zase máme šanci, takže jakoby bych tam viděl v tom prvním poločase vlastně je škoda, že myslím si, že od toho prvního gólu jsme začali hrát odvážněji, že jsme si vlastně vytvářeli nějaký prostory vlastně pro zakončení, začali jsme líp kombinovat, líp se pohybovat vlastně v těch prostorech, změnili jsme samozřejmě rozestavení po nějakých, já nevím, 15 minutách, ještě když byl na hřišti Vlastaraníček. Myslím si, že to bylo k duhu, hlavně v té útoční fázi, kde jsme měli víc hráčů vlastně, to znamená, že i když jsme byli pod presem a dostali jsme balon do středního pásma vlastně, tak nějakým způsobem jsme se víc dostávali do hry vlastně a právě do toho zakončení. Je jenom škoda, že opravdu inkasujeme vlastně z těch dvou standardních situací a pak se to rozhoduje, pak jsou to vlastně klíčové momenty toho utkání. Myslím si, že do druhého poločasu jsme stoupili skvěle a že jsme vlastně takových těch 20 minut nebo 25 minut jsme hráli výborně. Dobře jsme soupeře presovali, myslím si, že nevěděl chvílema kam hrát vlastně, že ztrácel hodně balónů, hlavně v tom středu pole jsme to dobře chytali a korunovali jsme to vlastně dvouma brankama krásnýma. Myslím si, že takový rozhodující moment zápasu byl vlastně ta šance Honzy Kalabišky a myslím si prostě, já jsem přesvědčený o tom, že to byl faul, že to byla faulová situace, měl to proměnit samozřejmě sám, já se nechci vymlouvat na to, že rozhodčí ovlivnil zápas, ale myslím, že tahle situace byla z pohledu vlastně toho výsledku klíčová, protože zase na druhou stranu vlastně, když byl náš faul, my jsme udělali chybu vlastně, tak snad ještě než vlastně písknul, tak už letěl vlastně s tou rukou na to, že je penalta, takže nevím, no přišlo mě to takový jakoby divný, že na této úrovni vlastně by ta kvalita toho rozhodování měla být lepší. Nicméně ten zápas jsme si prohráli sami vlastně tím, že jsme ten pokutový kup udělali, že jsme tam udělali vlastně chybu a pak už samozřejmě soupeř přijel ještě jednu branku, tak už i když měl Milan Petržela ještě šanci, tak už jsme to nedohráli vlastně do vítězného konce. Mrzí mě samozřejmě zranění dvou hráčů vlastně v tom utkání, kde uvidíme, jak to bude vážný, ale to mě mrzí, ale já musím jakoby říct, že co se týká vlastně nějaký hry, hernosti a tohleto, tak jsme se snažili vlastně hrát, snažili jsme se vlastně s tím výsledkem něco dělat a myslím si, že z hlediska nasazení nemůžu prostě nikomu vytknout. Z naší strany bych to rozdělil, velmi dobrá útočná fáze, pasáže hry, které byly opravdu velmi dobrý, ale vlastně zase standardní situace plus penaltový zákrok, to znamená v té obrané fázi, když tohleto soupeři dovolíme, tak potom jsou z toho bohužel 4 branky, ale já i tak vlastně jsem pyšnej na to, že jsme tady vlastně odevzali takovýhle výkon, že to nebylo jenom vlastně, že jsme si přijeli pro nějakou porážku, ale že vlastně to byl zápas nahoru dolů a že jsme hráli vlastně s tím Kolínem v podstatě vyrovnanou partii. Martin, chci se zeptat na Ofilon, asi byl už toho schválného momentu, je to už toho moc, nebo je to prostě, že je to zatím jeho samovlastní, nebo že se tomu takhle přimotá, nebo budeš něco vyčítat, že třeba neopatrný prostě v těch soubojích. Při té penaltě, já jsem to ještě neviděl, ale samozřejmě tam je chyba jakoby v té obezřetnosti, že už jsem jakoby v 16 a prostě zbytečně faulem, ale myslím, že tomu předcházeli špatné postavení Michala Trávníka vlastně a celý ty naší obrany, takže bylo to zase v nějaké součinnosti, ale určitě Standa, jestli je poslední hráč, tak si na tohle to musí dát pozor, když je už v té 16 a nevím, no, on říkal, že to zase jakoby takový kontakt nebyl, že ten hráč už letěl dopředu, takže těžko tohle to hodnotit. On se říkal, že ten je nejvyšší dvou góly ve standarde, to je tvůj případ, to bylo ty zbytečné góly, které se dá. Já jsem poločase říkal, že si s tím, že si včetně asistenta v tom musí udělat jakoby pořádek v těchto těch věcech a že je to obrovská škoda, protože tohle to prostě v podstatě dneska to rozhodlo to utkání, vlastně ten soupeř měl náskok dvoubrankový a byly to laciný branky, které soupeře dostali na koně, takže nějakým způsobem je potřeba trošku na tom zapracovat a být v tomhletom zodpovědnější, důraznější vlastně a
nějakým způsobem to eliminovat, aby jsme vlastně z toho to neřešili vlastně hlavně každý utkání, že jo? Takže když si vezmeme, tak dneska dva rohy a penalta, což jsou tři góly ze standardních situací, takže jak říkám, rozhodlo to zápas. Martina, zpomně se, určitě říkal penalta na druhé straně, ale když se to šlo lehčím, tak co říkáš, to bude v dalších zápasech Poláru vypadá hodně v něm všem dolů. No, svědčí to o tom, co se dneska ukázalo, to znamená slabší defenziva a silnější ofenziva, takže ne, tak jako trošku to odlehčuju, ale každý to utkání bylo svým způsobem jiný, my jsme vlastně v tom prvním utkání jsme vedli, měli jsme ho dotáhnout, ještě jsme hráli o jednoho víc a tam si myslím, že jsme to měli dohrát. Tady to bylo trošku složitější, ale jak říkám, ten klíč vlastně, když jsme vyrovnali na 2-2, tak ten klíč ležel vlastně v tom, že my jsme tu svoji šanci vlastně neproměnili. Já říkám si, já jsem přesvědčený, že byla penalta. My naopak jsme tu penaltu udělali, soupeř ji vlastně proměnil, byla ta penalta, rozhodčí písknul a tím se vlastně to utkání prohráli. Takže, jak říkám, je to o té defenzivě, že prostě tam máme ty chyby v těch standardkách, uděláme potom penaltu, ale naopak vlastně si myslím, že směrem dopředu se nebojíme hrát, vlastně vytváříme si ty šance a to je zase i pro ten mančaft, i pro ty kluky, je to zase to měřítko, že vidějí, že jde hrát i s takovými soupeřem a prostě útočně nahoru, nebát se hrát prostě a že s nima jde hrát fotbal a jde jim i dát gól, takže myslím si, že to je cesta vlastně, která je, co se týká směrem ty ofenzivy, ale rozhodně vlastně, když vidíme, že dlouho jsme zase neudrželi zápas vlastně s nulou, naposledy jsme hráli na AIK s nulou, tak tam bych viděl tu příčinu toho, proč vlastně teď máme takový výsledky. Ne, nepřekvapuje vás, že není konkrétní vize na rozdíl od evropské a videorozhodčí? Popravdě ano. Myslím si, že by mělo prostě to být, ale zase to říkám po dnešním zápase. Samozřejmě ty situace jsou potom odlišné, ale já když už vlastně je to v naší lize, tak si myslím, že na úrovni takovýhle ligy, tak by to mělo být taky. Večer trenér, to které zápas četek, ale už jste zmínili, že jste tady hráli vyrovnanou partii, tak myslíte si, že ten výkon od něho se lze odrazit a co už se může projít třeba v jednom zápase, protože v lize taky dobře bude bodovat a vyhrávat. Tak začnu tím koncem, je to pravda, v té lize vlastně taky potřebujeme body a potřebujeme, hrajeme domácí utkání za Bloncem, který je pro nás hodně důležitý, protože to je i před reprezentační pauzou, tak aby vlastně i byl takový klid vlastně a dobrá atmosféra v té kabině. Jsme si toho vědomi a odpověď je velice jednoduchá, vlastně vyplývá z toho, co jsem tady odpovídal. Jestliže budeme takhle hrát v ofenzivě, tak si myslím, že si budeme vytvářet šanci na každýho, ale se musíme prostě přidat v té defenzivní práci a v těch standardních situacích, když si to vlastně vezmeme dneska tři góly ze standardek, vlastně Boleslavi gól ze standardky, ze Slaví gól z penalty a vlastně s Libercem gól z rohu, takže je to prostě strašně moc z těch standardních situací a je to velká škoda, protože pak vlastně ty výsledky samozřejmě nepřicházejí nebo jsou jenom remízy a ať už to bylo ze Slaví nebo z Boleslaví, vlastně tak jsme ty zápasy měli dobře rozehraný a tím vlastně jsme je prohráli, takže je to jednoznačný klíč vlastně určitě defenziva společně se standardníma situacemi a defenzivními. Tomáš Břečka musela, když to asi dřív nesplánoval, tak jak to zvládl a je třeba připravený už na celý zápasné hole? Tak nemyslím si, že by byl úplně připravený, ale hodili jsme ho do vody vlastně a myslím, že to zvládnul velice dobře. Klobouk dolů před ním. Myslím si, že zase naopak, ale že mu tohle to pomůže v takovém tom sebevědomí a v tom, že vlastně si zkusil takový těžký zápas a že to jenom může jít nahoru. Já ještě nevím, jestli třeba bude hrát s Jabloncem, ale je mi jasný, že tam bude mít třeba v té reprepauze možnost víc potrénovat, zahrát si třeba ještě zápas za Bčko, aby prostě dostal takovou tu herní pohodu, protože opravdu dlouho nehrál, on potřebuje odehrát co nejvíc zápasů. Takže věřím tomu, že po té reprepauze bude plnohodnotně připravený vlastně podávat takovýhle a doufám, že to budou takovýhle výkon. Jsi si ty golma dneska, nebo budeš mít zase tomu toho hlavu na koho sadit dál? Protože asi to nebyl úplně jistý výkon hlavu v tom úvodu při těch centrech, když tak. To já bych nechtěl jakoby se úplně pouštět do toho hodnocení, protože ty situace samozřejmě byly nějaký, nevím, jestli tam byly kontakty nějaký s protihráčema nebo něco takového, takže
nechtěl bych tohleto pouštět se do nějakých hodnocení nebo do nějaký kritiky, když vlastně jsem ještě ty situace neviděl pořádně. Co bych vlastně akorát kritika, že tam byly druhý poločas vlastně dvě zbytečné rozehrávky vlastně na úplně volný protihráče, takže to bych určitě vytknul, ale co se týká brankářsky, tak tam si spíš musíme jako na to podívat a sednout si vlastně, takže tam bych tohleto nechtěl hodnotit. Jo, je to, já jsem to říkal před zápasem, já jsem se na tohle těšil, prostě na ten plný stadion vlastně, a já už jsem vlastně říkal včera na tiskovce, že ta kultura v tom Německu na těch stadionech, co chodí lidi, prostě plný stadiony, bouřlivý prostředí, to je prostě krásný stadion, je vlastně to zázemí těch stadionů a všechno tohle to je úžasný a já jsem se na to moc těšil a já jsem si užil ten zápas, co se týká tohle, samozřejmě je to s hořkým koncem, že jsme prohráli, ale co se týká vlastně těchto těch věcí prostě a tohleto, tak to je úžasná atmosféra, jenom chválím.